Sedmá městská část v tomto roce přišla se zajímavou novinkou. Ve svém rozpočtu vyčlenila takzvanou participativní část ve výši 1 000 000 korun. O jejímž využití rozhodnou samotní občané. Jsme jednou z prvních městských částí, která tento institut zavedla, a v podstatě to spočívá v zapojení široké občanské veřejnosti do návrhu rozpočtu. Tak, aby občané vlastně mohli říkat nebo jmenovat ty palčivá témata, které by byly rádi, které by byly zapojeny a jako investiční akce podpořeny. Městská část stanovila určitá pravidla, co návrhy smí a nesmí obnášet. A byli bychom rádi, kdyby se jednalo o investiční akce a nebo akce charakteru sportovních. Návrhy mohou občané podávat do konce června. Následně zasedne komise, která vybere z těchto návrhů do užšího kola a ten vítězný návrh se dozvíme někdy v měsíci září. Praha 7 se touto novinkou snaží přizpůsobit městskou část těm, kteří v ní skutečně žijí, a doufají, že i díky nim objeví nové oblasti investic, které stojí za to. Tunel Blanka je těsně před spuštěním. O tom, že to bude do konce září, nepochybuje nikdo. 30. září bude tunel Blanka po stavební části kompletně hotový. Metrostav to podepsal, to bude platit. Já pořád pracuji s termínem září letošního roku. Všechny zásadní stavební práce jsou už hotové, zbývají jen stavební úpravy. Tak my máme před sebou prakticky už jenom dokončovací práce, především na Trojském mostě, Holešovické i Trojské předpolí. Tam zbývá dodělat chodníky, zábradlí, do vybavení toho mostu. Pak pracujeme asi na 25 křižovatkách, které na Blanku navazují. A ke konci budeme dělat parky jak na Letné, tak na Prašné mostě. Tunel bude mít i řadu špičkových technologií a netradičních řešení. Ten tunel je velice sofistikovaná stavba. V případě požáru se na výjezdu do tunelu staví červená vlna, na výjezdu do tunelu zelená vlna, aby to šlo vyklidit. Startuje se požární větrání. Naplno se startuje osvětlení tunelu, bude tady fungovat tunelový rozhlas, který bude dirigovat uživatelé tunelu, kudy a jak mají prchat. Vede se část kabelů, které jaksi přenášejí data z tunelu, z tunelové části, tak se vede metrem na bojiště, a abychom využili vlastně stávajících už tunelu metra, tak se to děje tím způsobem. Po termínu otevření tunelu v roce 2012, dubnu 2014, se objevuje září letošního roku. Nezbývá než doufat, že je to opravdu konečný termín a Pražané stavbu za desítky miliard konečně začnou využívat. Městská část Praha 10 otevřela svůj první dětský cyklopark. Na němž se děti naučí značky dříve, než vyrazí do skutečného provozu. Tu nejvyšší prioritu má bezpečnost. Bezpečnost těch malých dětí, ale i ostatních účastníků dopravního provozu. A tohle má naučit naše malé tady v tomto klidném místě, aby se naučili jezdit v tom provozu, věděli, která značka kam patří a co mají na kterou značku dělat, jak mají reagovat. Tento cyklopark vznikl vlastně v projektu zásobník projektů Město na míru, který obec Praha 10 každoročně vypisuje. V rámci tohoto projektu lidé zvelebují nějaké veřejné prostranství. Cyklopark nedaleko Kutovky je tak pilotním projektem. Další by měl vzniknout v Zahradním městě a v Malešicích. Tohle nás přišlo asi na 140 tisíc a rozkládá se na ploše asi 1500 metrů čtverečních. Aby jsme tohle mohli zrealizovat, tak tomu jsme potřebovali velice aktivní a kvalitní pomoc, součinnost městské policie, konkrétně oddělení prevence. K rodičům se dneska může vysvětlit, jak správně připoutat děti v autosedačce, protože spousta rodičů to dělá špatně. Co se týče kola, bezpečnosti na kole, tak se dneska s rodičem ukážeme, jak správně připoutat helmu. Děti si v cykloparku mohly projet zkušební dráhu a zároveň zjistit, jaké dopravní značky mohou na silnici potkat. Bylo to lehký, ale mě nešlo to padjet, tamto nakonec. Znám parkoviště a ještě tu zákaz jezdu a přechod. Moc nežilo ty oblouky a podjezd pod tou tyčí. Malí cyklisté dostávali za správně vyplněný test dopravních situací takzvané řidičské průkazy na jízdní kolo, takže všichni z nich už mohou vyrazit směle do ulic.
Zastupitelé Prahy 1 schválili nové zásady privatizace domů na území městské části. Z těch vyplývá, že cena bude stanovena na základě odhadní ceny znalce, ze které dostanou nájemníci 40% slevu. Praha 1 se rozhodla, že zařadí 10 až 12 budov do nové vlny privatizace. Tyto baráky budou mít odhadní cenu, je na to pozván znalec a z té odhadní ceny bude sraženo 40%, takže by to mělo být asi kolem 25 000 na metr čtvereční. S bytem se ale nesmí po dalších 5 let majetkově nakládat. Starosta také zdůraznil, že nové zásady se budou týkat pouze nového kola privatizace. Domy a byty, které již byly do privatizace zařazeny dříve, budou odprodány podle dosud platných pravidel. Dříve to bylo levnější, ty privatizace byly kolem 15 000 na metr čtvereční. Z těch 5 500 bytů, které byly zařazeny do privatizace, bylo zprivatizováno 4 500. Radnice tak na privatizaci získala 3,3 miliardy korun. Piano na pražském náměstí Míru má nově přístřešek. Ochranný kryt získá při složení podobu většího piana. Dřevěné pouzdro má umožnit umisťovat nástroje i pod širé nebe. Ta lavice se zvedne a ty dvě křídílka vlastně se sklopí dolů, v podstatě, když se to zjednoduší. Jako samozřejmě se to musí zajistit a pak jsou tam vlastně umístěny dva zámky a to piano se zamkne a tím pádem je zabezpečeno na noc proti nějakým vandalům a přes den vlastně teda proti slunci, proti dešti chráněno. Jestli se nápad rozšíří i na další piana, se ukáže během léta. V úvahu by pak připadalo zakrytí nástroje třeba na kampě nebo ve Vrchlického sadech. Tak já musím říct hlavně, že to je prototyp toho piana, takže tady je teď použito smrkové dřevo, ale mělo by být použito modřínové ideálně. Docela je to pěkný, esteticky to vypadá dobře a je to ochrana. No, mně se líbí hodně, protože puntíky mám vlastně docela ráda a bílou taky. Nemusí se s tím nějak manipulovat, nemusí to nějak víc hlídat. Myslím, že to je dobře. Když prší, tak stejně může se někdo zahrát. Tak proč ne? Piana na ulici začalo loni po Praze rozmisťovat kavárník Ondřej Kobza. Brzy ho následovali lidé v dalších českých městech. Z Davids až na konec světa. Tak se jmenuje nová výstava malíře Jiřího Boudy v prostorách Písecké brány. A co zde vše mohou návštěvníci nalézt? Poznají svět, najdou tady celý svět, tak jak ho pan Bouda během těch let na svých grafických listech zaznamenal. To znamená, začínáme v těch Davidsích, tak jak jsme tu výstavu dneska tady nazvali, u Davidského nádraží, pak se pustíme do cestování po Čechách a nakonec projedeme celou Evropou. No, mám tady obrázky většinou z cest. Je to tady takový výběr celého života, ale hlavně teda ty poslední léta, posledních 20 let. Grafik, malíř a ilustrátor Jiří Bouda je také dlouholetý občan Prahy 6 a tak na vernisáži promluvila i starostka šestky paní Marie Kousalíková. Pan Jiří Bouda bydlí vlastně od svých let, od svých dvou let, ne jednoho roku, bydlí na Praze 6, na Hanspalce, byli katastr Davidce, celou dobu tady tvořil, tady pracoval a já si myslím, že je to výstava naprosto úžasná, že ty litografie jsou skutečně z ty Prahy 6, těch Davids, až na konec světa, či z různých částí světa a my jsme rádi, že nám zapůjčil tyto obrázky a že je můžeme vystavit. A co pro samotného umělce Praha 6 znamená? Praha 6, je to můj domov. No. Malíř na vernisáži zároveň oslavil i své 80. narozeniny. Popřát mu přišly desítky lidí. Tak já jsem mu popřála, samozřejmě popřála jsem mu úspěch ještě v jeho další práci, protože já předpokládám, že jeho tvorba neskončila a samozřejmě zdraví, protože v jeho věku všichni už to zdraví v tom starším věku potřebujeme a štěstí, které taky k životu každý z nás potřebuje, trochu toho štěstí. Yeah.
Přesně před 40 lety začalo pražské metro psát svou historii. V roce 1974 se totiž v podzemí metropole svezli první cestující. Před 40 lety byla jako první linka metra C, jednalo se celkem o 9 stanic, byl to tedy úsek Florence až Kačerov. Zástupci dopravního podniku Praha a magistrátu hlavního města toto výročí využili k připomenutí toho, jak metro vůbec vznikalo. První zmínka, kdy vůbec se hovoří o tom, že by v Praze jakási podzemní dráha mohla být, je z dopisu roku 1898. V roce 1926 pánové List a Belada vypracovali první odborně fundovaný návrh na stavbu podzemní dráhy v Praze. Tehdy poprvé se začal používat taky název metro. To 40-leté období se dá pak rozdělit na dvě poloviny. Ta první polovina je podporována masivními investicemi z úrovně vlády. Díky těmto masivním investicím z úrovně vlády se metro rozvíjelo, a to až do té úrovně, že v roce 1994 jsme měli již všechny tři dnes známé linky. Přes veškeré negativní názory, které na pražské metro panují, se však podle magistrátu hlavního města nemáme vůbec za co stydět. Můžu říct, že pražské metro si z metry, které jsem měl tu možnost navštívit a vlastně i vyzkoušet, tak rozhodně by jsem nikdy pražské metro nazval horším systémem. Naopak pražské metro je metro, na které bychom měli být nejen v Praze, ale v celé České republice hrdí. U příležitosti oslav vyjela také historická souprava, která právě začátky metra v Praze pamatuje. Soupravou se bude moci svést i široká veřejnost, a to ve čtvrtek 8. května. Městská knihovna v Bohnicích půjčuje nově gramofonové desky domů. V nabídce nechybí dílo Járy Cibrmana, Hurvínek, Vivaldy, Mozart, Rolling Stones, ani kroky Františka Janečka nebo ABBA. Je tam obrovský rozptyl od klasické vážné hudby přes dětské písničky, říkanky, světovou hudbu, mluvené slovo, až potom po nějaké metalové punkové desky. Návštěvníci knihovny mají na výběr kolem 6000 gramofonových desek. Výpůjční doba je 4týdenní. Stačí, když přijdou a buď si z katalogu vyberou, nebo se nás doptají na to, které si desky budou chtít půjčit, a normálně si je půjčí. Pokud mají platnou kartu do městské knihovny, tak si odnesou domů. Pokud doma nemáte gramofon a rádi byste si zavzpomínali na dobu vinilových desek, tak nezoufejte. Knihovna v Bohnicích totiž bude půjčovat i přenosné gramofony. Libenský zámeček, v němž v současné chvíli sídlí úřad městské části Prahy 8, projde rekonstrukcí dílčích částí. Jedná se o rekonstrukci zejména průčelí libenského zámečku, budou upraveny vstupní vrata, balkónu, obřadní síně. Rekonstrukce nebude komplexní, městská část se chystá opravit pouze ta místa, která to skutečně vyžadují. A drobných úprav se dočká i znak zámečku. Oprava proběhne i vlastně v dřívějších hospodářských budovách. Libenský zámeček spadá do památkové péče. Z důvodu co nejmenšího narušení budovy mohou opravy probíhat pouze v letních měsících. Samozřejmě je to ve spolupráci s památkáři, přeci jen jedná se o historickou budovu. Svatební obřady, pro které je zámek hojně využíván, to ale neohrozí. Samozřejmě budeme všechny informovat a opravy budou probíhat tak, aby pokud možno co nejméně zasahovaly do komfortu svatebčanů. Rozpočet na rekonstrukci je odhadnut na 2 miliony korun a započít by měl během několika týdnů. Dopravní podnik uspořádal již tradiční akci Nalaďte se v metru, která se letos uskutečnila v rámci jeho 40. výročí. Ve vestibulech metra se během celého dne představilo celkem 34 hudebních těles. Jedná se o Vyšehrad, Budějovická, hlavní nádraží, Florence a muzeum. A v těchto stanicích si budou moci zájemci poslechnout od 6 hodin až do 10. hodiny večerní různé žánry. Jedná se o hudební tělesa z konzervatoře Jaroslava Ješka, ale jedná se i o skupiny, které jsme vybrali z řad zájemců, kteří se nám přihlásili. Naše kapela se jmenuje Anthony D. a
Pohybujeme se na rozmezí stylů, ale nejvíc inspirace si bereme prostě z jazzu 50. 60. let, z hiphopu, z elektronické muziky, ze soulu, z funku. A hrajeme tady, protože jsme chtěli. My jsme se dokonce vnutili jako ve škole, že chceme hrát tady, protože jsme tady hráli už minulý ročníky. Jsme kapela Dominik Klempár Quintet, jsme kapela působící asi 3 roky. Všichni jsme se našli jako na jedné škole, konzervatoř Jaroslava Ježka v Praze. Vynikající škola, známe se strašně dlouho. Jsme rádi, že tady jsme. Jednotlivé koncerty trvaly vždy 40 minut. Dopravní podnik pro cestující v rámci oslav výročí připravil i několik dalších akcí. Pražská paroplavební společnost zprovoznila novou loď, vyrobenou přímo pro Prahu. Plavidlo nese název Grand Bohemia a bude kotvit na Kampě. Myšlenku zařadit vedle historických parníků Pražské paroplavební společnosti naprosto moderní evropskou loď, tak vznikla po konzultaci s ostatními společnostmi v Evropě, protože se ukázalo, že ten model, kdy provozujete historické parníky a vedle nich máte široké spektrum moderních lodí, tak je životaschopný. Na Vltavu je tady jedna specifikace, a to slabší motor, protože původně toto plavidlo je spočítáno na daleko výkonnější stroj, ale zjistili jsme, že i po celou dobu plavby proti proudu ten výkon je tak dostatečný a nadimenzovaný, že to stačí. Loď byla postavena za 4 měsíce v německé loděnici Derben. Pojme až 160 cestujících a díky svému flexibilnímu interiéru se může pronajmout na soukromé akce. Ji můžeme mít otevřenou, nebo ji můžeme mít zavřenou, ale je to sklo, takže je krásně vidět ven. Je celá taková vzdušná, hodně jsme kládali důraz na to, aby to bylo takový čistý, elegantní. Dokázali jsme z ní dostat 20 km v hodině. Běžná provozní rychlost je tady 5-6 km, protože ta Praha zase není tak dlouhá, abychom tady lítali od mostu k mostu. Je naprosto nehlučná, my stojíme teď vlastně nad motorem a absolutně nic neslyšíme, proto neruší Pražany na březích Vltavy a užijí si a ničem nejsou rušeni ani hosté, kteří jsou na palubě. Loď Grand Bohemia měří zhruba 38 metrů a je široká přes 5,5 metru. Po Vltavě bude plout vždy v hodinových intervalech, a to od Karlova mostu k jezu na Štvanici. My jsme v Senátu parlamentu České republiky připravili den otevřených dveří pro návštěvníky. Ti si mohou prohlédnout celý Valčínský palác, jeho historický hlavní sál z poloviny 17. století, nebo taky jednací sál, kde senátoři projednávají všechny zákony, další důležité dokumenty. A také protilehlý Kolovratský palác, který si mohou prohlížet bez průvodců. Prohlídky s průvodci trvají asi 40 minut a dnes od 9. hodiny ráno, jak můžete vidět, je tady veliká fronta. Naplněnost je maximální a ta nám umožňuje přijmout 160 lidí za hodinu. To znamená, že teď jsme asi v polovině dne a už jsme přivítali téměř 1000 návštěvníků. Návštěvníci se mezi 11. a 2. hodinou mohli setkat taky přímo s první místopředsedkyní Senátu paní Alenou Gajdůškovou a právě teď probíhá setkání s předsedou Senátu Milanem Štěchem. Bylo to velice dobře zorganizovaný a velice zajímavý, protože známe to z televizních pořadů a takhle dobrý si to sám člověk projde a vidí to v reálu. Hezký to bylo. Rádi jsme se chtěli podívat do prostoru, kde sedí naši zákonodárci. Zajímá nás to, vidíme to v televizi a jsou to i historické budovy naší historie, které jsou zrekonstruované a i to jsme si chtěli prohlídnout. Pro veřejnost je dnes otevřená i Valštejnská zahrada, která obklopuje Valštejnský palác. Ten bílý páv se nám to líbil nejvíc asi, protože byl takový jiný, bylo to už zase něco úplně novýho, co jsme tu viděli. Zajímavý je osobně vlastně fakt ten rybníček a potom taky ta stěna, to vůbec netuším, jako jak to udělali a celkově ty keře tady, to je krásný. S návštěvou Valštejnské zahrady Senátu nemusíte čekat až do dne otevřených dveří. Je otevřena každý den od 9 do 6 večer a každý čtvrtek v 5 hodin odpoledne od května až do září zde budou probíhat živé koncerty. Martina Pavelková, Televize Metropol.
Návštěvníci mají možnost si vlastně projít všechny ty reprezentační prostory, které tady ve vile jsou. Uvidí velkou jídelnu, kramářovu pracovnu, také kulečníkový sál, místnosti, které jsou také hodně vyzdobeny v tom východním stylu, právě po vzoru Kramářovy manželky Naděždy, která pocházela z Ruska. Karel Kramář byl první předseda československé vlády, pouze krátce, několik měsíců, a později také tedy zůstal pouze poslancem Národního shromáždění. Na politickou scénu se ještě jednou dostal v roce 1934, kdy vlastně zakládá stranu Národní sjednocení, kterou chtěl nějakým způsobem bojovat proti sílícímu fašismu v Německu a bolševismu v Sovětském svazu. A nejvíc mi se líbá ta pracovna, která je taková impozantní s výhledem na celou Prahu. A to je opravdu jako místo, kde si člověk dokáže představit, že si tak sedí a lebedí. Všetko se mi líbí. Přišla jsem velmi rada, lebo o Prahe málo čo vím a jsem ráda, že můžem rozšířit svůj kulturní obzor návštěvou tohoto nádherného paláca. Autorem návrhu stavby je vídeňský architekt Friedrich Ohmann, který vlastně vyprojektoval v neobarokním slohu se secesními prvky. No a zahradu pak projektoval František Thomayer, známý zahradní architekt. V podstatě vila slouží k reprezentačním účelům, různým schůzkám, pracovním večeřím a přijímání státních návštěv a podobně. Byl to krásný zážitek, který jako jsem si nechtěla nechat ujít, protože je to každoročně a poprvé se mi to podařilo letos teprve. Čtyřdenní boje pražských povstalců i lokální odpor proti ustupujícím nacistickým vojskům po 6 letech okupace znamenali rozhodně víc než jen symbolickou tečku za světovou válkou na území Čech a Moravy. Pro mě, myslím si, že i pro většinu občanů České republiky to znamená nejenom tu připomínku na oběti během druhé světové války, ale i na to, co nám vzkázali. Že oni nám vzkázali, že někdy je potřeba nasadit to nejvyšší, to znamená lidský život, za to, aby byla svoboda a byla demokracie. A lidé, kteří zahynuli během druhé světové války, tak to dokázali. My bohužel ve své malichernosti někdy tápeme a strašně se zlobíme, jak se nám nedaří. Ono se nám daří, jim se nedařilo. Tehdy mě bylo 20. Objeli jsme Břevnov, Bílou horu, Ruzíň, taky tábor Reichsarbeitsdienst ve Veleslavíně. No a nakonec jsme přitáhli ještě dva kanóny z Hostivic do Břevnova, ale už jsme si nevystřelili, už to skončilo. Tak jako parašutista do týlu nepřítele, kde jsem udržoval rádiové zpovědi, abych udělal pro národ všechno, co je třeba zase, aby národ žil, byla Československá republika, no a to se mi podařilo. Součástí oslav 40 let pražského metra je také projekt Umění v metru, který se snaží přiblížit tvůrce a zapomenuté původní významy výtvarných děl v některých stanicích metra. Pro každou stanici bylo vytvořeno ideové libreto, které se odvíjelo podle názvu stanice, což znamená, že nyní se nacházíme ve stanici Sokolovská, nyní Florence, a tato stanice měla být vyzdobena něčím, co by připomínalo boj nebo bitvu u Sokolova. Výtvarná složka stanic byla instalována především ve vestibulech a v parteru stanic. Nesměla totiž překážet v plynulosti provozu a rozptylovat pozornost cestujících, jako je tomu například na Palmovce. Jedná se o sousoší Soukolí od Alexia Apla. Jako materiál byl zvolena nerezová ocel, která měla symbolizovat
pokrok v dopravě a pokrok jakoby vůbec, jakože nerezový materiál, nerezné, nekoroduje. Každé z 24 uměleckých děl je opatřeno tabulkou se základní informací o názvu díla, jeho autorovi a rokem vzniku. Invalidovna je například známá skleněnou vitráží Evy Heřmanské se sportovní tématikou. Vitráž Sport vychází z práce, kterou Heřmanská vytvářela už předtím. U ní se hodně kombinovaly momenty vrcholných sportovních zážitků, vypětí. Vždy fascinoval moment, kdy sportovec se má rozhodnout, v jaký moment a kdy, co udělat, a má na to jenom několik málo okamžiků. Popisky k uměleckým dílům ve stanicích metra budou k vidění až do 2. června. Už po 20. zaplní českou metropoli maratonské šílenství. Jubilejní ročník Volkswagen Maratonu Praha přivítá na startu 10 000 běžců. Snažíme se pro běžce, aby to byl vůbec co nejzajímavější ten závod, takže máme tady velké zahraniční pokrytí. Ale přímo pro ty běžce je to opravdu podpora na té trati, kde bude dvakrát více kapel, než bylo dříve. Na Staroměstském náměstí bude koncert ve spolupráci s Pražským jarem. Máme speciální medaily připravenou pro běžce a nějaký pár dalších dárků. Trať maratonu, který patří mezi světové špičky, startuje na Staroměstském náměstí a tradičně vede přes Karlův most. Já bych byla určitě spokojená s tím, kdybych v cíli stála na stupních vítězí mezi českýma běžkyněma a získala některou z medailí. V Praze se mě běhá dobře, no, možná to je i dano diváckou kulisou, že tady diváci to podporují. A mám to tady rád, takže se sem rád vracím. Mezi elitními běžci se objeví i známé tváře. Prahu bude například reprezentovat radní Lukáš Manhart. Maraton a jeho atmosféra mě vtáhly, takže tento rok se budu účastnit štafetového běhu 10 kilometrů, takže věřím, že svým spoluběžcům neskazím celkový čas. Na odměnách se rozdělí 66 000 eur a vítězové získají po 15 000.